Ahoj a dobro. Malí lidi někdy zažívají to, když se zamilujou, že pak mají potřebu o tom mluvit. No popravdě řečeno, že tím to svý okolí zahrnujou, někdy trochu obtěžujou, že ty lidi říkají, no on je zamilovaný prostě, on furt o tom mluví, furt na to myslí, je tím takový prostě v tuhle chvíli příliš zaujatý. Nebo děti, ty taky. Někdy, když jsou plný, třeba teď jsme třeba měli, že jsem tam měl nějakou návštěvu tady u nás a malí děcka tam, že chtěli ministrovat, kluci, malí špunti takový a ten jeden z nich prostě, ten úplně jako, když byl oblečený v té zákristy, já říkal, já se tak těším, já že budu ministrovat jakože asi poprvé v životě a potom zase jsme ještě potom po mši někde seděli, pili kafe a on říká, jako, to bylo super, jo, a furt se k tomu jako vracel, prostě měl to jako zážitek svůj nějaký a ta plnost, ta síla toho zážitku potřebovala se dostat ven, tak potom to dítě tak spontánně prostě mluvilo, což bylo strašně hezký, příjemný. No, a já mluvím o tom, že my máme takovou potřebu, je v sobě, je to v nás, tak jako Pán Bůh to stvořil, že když zažijeme něco silného, tak máme potřebu to vyjádřit. Na věky chci zpívat o Hospodinových milostech, svými ústy vzdávat chválu Bohu. Jo? V těch žalmech to tam taky je mnohokrát, jakože ta potřeba to vyspívat, vyříkat, všem to říct, jo? Tak bláznivě prostě. Jo? A to si myslím, že je dobře. Tak já na to upozorňuji, že tohle v nás je v každém. Jo? My to máme někdy takový vosekaný. Jako malý dítě toto v sobě má tak spontánně, že jo? Hele, tatínku, co jsem nakreslil, nebo hele, co jsem vyrobil, nebo hele, jo, ukazovat, jo. Jo? A pak postupně se jako narazí na to, že to nikoho nezajímá, nebo já nevím, není dostatečně to akceptován, tak, nebo tak postupně jako to omezuje, až se z něho stane člověk, který jako si uzavírá pro svý různý zranění a nepochopení a nepřijetí, že už to neříká, že už si to nechává pro sebe, že to, co prožívá, je jako jeho vnitřní věc a samozřejmě jsou ještě introverti, extroverti a tak dále. A ten princip je, že to v nás je a to je dobrá věc a proto o tom mluvím. A my bychom neměli si to nechat vzít. A protože zaprvé je to ta úplně nejpřirozenější od Pána Boha do nás daná dispozice k evangelizaci, k hlásání Pána Ježíše. Že prostě to, že úplně jak spontánně jsem to zažil, jo. Všimněte si, jak fungují svědectví. Vlastně svědectví, když někdo řekne, co zažil s Hospodinem, tak to je silnější než všechny kázání. Jo, pan farář se může přetrhnout, může to být chytrý, může to být všechno, tak to nemá takový účinek. Jako když tam někdo řekne, já jsem zažil s Bohem tohle a teď prostě zažil, řekne, co zažil. A to svědectví, to vyjádření, to, co on prožil, to má to. Taky si všimněte, že Pán Ježíš neříká, když posílá apoštoly nebo tak neříká, jako přesvědčte je, naučte je to. Jo, a on říká, budete mými svědky. Jo? Hle, posílám vás, jděte, vy budete mými svědky, být svědkem. Tedy svědkem něčeho, co já jsem zažil, co já mám s Bohem. No, takže o tom chci mluvit, že to je strašně hezká jako věc, že to je nádherný, když já mám tu vnitřní svobodu sdílet to, co prožívám. Někdo řekne, ty se chlubíš, ty se vytahuješ. Samozřejmě dokonce se může stát, a bohužel teda stává se, že někdy se z toho stane takový sport. Když třeba v nějakém společenství, v nějakém prostoru, jo, u charismatiku jsem se s tím taky setkal, že najednou jako, hele, on má něco zvláštního, ten má něco výjimečného, ten má jazyky, ten má sny, ten má obrazy, ten má to, tak já chci taky něco, tak aby nebyl trapnej, tak trošku tomu taky pomůžu, že jo, abych taky jako něco měl. A pak se předháníme a už tam duch lží do toho může jíst a je z toho masakr. Tak to nemyslím. Nemyslím to, aby jsme si tady udělali z toho takový sport a předhánění se, kdo má víc zážitků a excelentnějších. A to už je úplně všechno blbě pak samozřejmě. Jo. Ale myslím to opravdu sdílet. Jo. Já když třeba někdy jsem ve společenství řekl slovo sdílet, tak některý už byli naježený zase dobře sdílet. Jo. A já říkám, to je strašná škoda, jestli my nechceme se sdílet. Jestli nemám touhu jako říct, co prožívám, tak buď nic neprožívám a stydím se za to.
nebo něco prožívám a nechci to těm druhému říct a sdílet to s ním, tak jsem sobec. Nebo všimněte si, že někdy v určitých kruzích křesťanských, když se řekne sdílet něco, je jako, já nechci tady vydávat svý nitro, tady se rozpárat před někým, no protože jsme zranění, protože jsme klevetiví, protože nemáme k sobě důvěru, no, takže ta neochota a nedůvěra ve sdílení těch božích věcí v mém životě nás usvědčuje, bohužel. Je asi teda ta atmosféra a ta kultura vzájemných vztahů je tak zoufalá, že tam nechceme se sdílet, ale v rodině, kde je láska, tak je úplně přirozený, že děti přirozují tu a maminku a vyprávějí, co zažili. Jo? A tatínek přijde správce a řekne u kafe mamince, prostě, ale představ si, co se stalo v práci a prostě to, že spontánně sdílím s někým něco, co jsem zažil, to je láska. Mně to přijde, že tak to má být, jako. Takže tohle povídání je snaha, jako, aby jsme si to v sobě přetřásli trošku, jak to vlastně jako je. Jestli mi něco nebrání v tom sdílet, jestli mám vůbec nějaký vztahy nebo někde kulturu takovou, kde mohu sdílet, kde to mohu říct a on mě to nevyčte nebo odluče o hlavu, nevysměje se mi, jo? Jestli vůbec mám prostor, kde můžu sdílet upřímně, co jsem zažil. Samozřejmě taky pak je to trochu o té kultuře sdílení, jak já sdílím, protože třeba jsou lidi, kteří sdílejí negativně strašně, jo? Že oni prostě jenom nadávají. Ten je blbej, tam to je to, jo? Mně se stane, že třeba někdo prostě mi řekne, hele, a doma je to blbý, a děti neposlouchají, v práci jsou špatně, tam je to, takže to sdílení vlastně stěžování si, jo? Postěžování si nebo ponadávání si, no tak samozřejmě, když jako je to jednou za čas, no tak je to v pořádku, tak i to je součást mého života a mých emocí a vlastně je to i správný, že mám tu důvěru to říct, že mě to trápí, nebo že se v tom necítím dobře, nebo že tohle zažívám a bolí mě to. Ale kdyby se naše kultura komunikace stala ryze negativní a byli jsme to takový Češi, k tomu máme sklon, takový brblové, který furt na něco nadávají, všechno je špatně, vláda je blbá, ty jsou blbí, všichni jsou blbí, šéfové jsou blbí, podřízení jsou blbí, doma jsou blbí, v práci jsou blbí, tak to potom asi člověk nechce už jako poslouchat nebo nechce v tom být a necítí se dobře v tom. Jo? Takže ještě jde o to, když já sdílím, abych taky jako trochu zvážil, jako jestli jenom nevybleju na ty lidi prostě ty hrůzy nějaký vnitřní své, no tak to potom moc nepomůže ani těm posluchačům a mně v podstatě možná taky ne. I když se říká sdělená bolest, poloviční bolest a sdělená radost, dvojnásobná radost, zajímavý, jo, tak zkusme si to sami sobě popřemýšlet, jak na tom já vlastně jsem ve svých životních kuloárech se sdílením. Jestli chci sdílet, mám potřebu sdílet, sdílím, jak sdílím, jo? Nebo jestli umím taky být uchem a dovolit druhým, jestli já nezatlumuju to sdílení druhých lidí tím, že říkám, je to zajímá, že s tím pejč, když to jinde někde. Jo? Tak prostě tohle si myslím, že rozměr, který Pán Bůh do nás dal, který jak od toho nejosobnějšího rodině si vzájemně umět říct, co prožíváme u stolu třeba, tak až po to sdílení svědectví víry. Jako mít odvahu a ochotu sdílet, co Bůh učinil v mém životě. Tak zkusme to promyslet. Opravdu sdílení věřím, že je Božím plánem, Božím záměrem, Božím nástrojem v nás, do nás vloženým a že potřeba se tomu taky možná někdy trošku pověnovat a doladěvat to. Tak jo, ahoj.